Tak ahoj, podíváme se, jak umocňovat zlomky. Tak jako první zde máme zlomek 5 třetin na druhou. Tak. První, co si musíme uvědomit, je, že ta mocnina se vztahuje jak k pětce, tak i k té trojce. Musíme umocnit obě dvě čísla. Existují v podstatě dva postupy. Buď si přepíšu zlomek do tady toho tvaru, a protože ta mocnina se vztahuje jak pětce, tak trojce, tak si to přepíšu takto. Jo? Mám tam teď dvě mocniny. A počítám dál. Tak a tím bych skončil. To je první způsob. Nebo druhý způsob. Fuj. 5 třetin krát 5 třetin. A zase vyjde nám 25 devítin. Tak. Samozřejmě to by nemusel být finální výsledek. My bychom těch 25 devítin ještě mohli upravit. A mohli bychom je upravit na 3 celky. 2 celky. Kecám. 2 celky a 7 devítin. Jo? Tak. Další příklad. Obdobný jako předcházející, jenom si musíme uvědomit, máme tady mínus. Tak. Použijeme tento postup, ten je přeci jenom jistější. Tak. Opíšu zlomek a vynásobím ho tím samým zlomkem. Takže minus 2 sedminy krát minus 2 sedminy. Tak minus krát minus je plus. Takže zlomek bude kladný a bude to tedy, budou to tedy 4/40. Devítiny. Tak s tím už nic neudělám, zlomek je v základním tvaru. Tak. Můžu jít na další. Tak. Čím se tady ty dva zlomky od sebe liší? Liší se tím, že tento příklad má mínus mimo závorku. To znamená, že ona mocnina se vztahuje pouze na ten zlomek, bez toho mínus. Tak. Počítá se to následovně. 11 desetin krát 11 desetin, což je 121 desetin. A protože to, teď jsem jakoby spočítal to, co je v té závorce. Jo? Představte si, teď jsem spočítal to, co je v té závorce. Spočítal jsem tohle. No a proto musím tento mínus, ten se mi nikam nestratil, ho dopsat k výsledku. Takže výsledek je mínus 121 setin. Tak. S tím to můžeme zase následně převést, že jo, na 1,21 setin. A nebo to můžeme převést na desetinné číslo 121, tak a o dvě místa posunou desetinou čárku. Jedno, druhé, 1,21. Tak, takže to máme ve tvaru smíšeného čísla, anebo desetinného čísla. Tak, další příklad, 13 devítin, přičemž ty devítiny jsou na druhou. Musíme si uvědomit, že ta mocnina, ta dvojka, se vztahuje pouze k té devítce. K té třináctce nepatří, na rozdíl od ostatních příkladů. Proto třináctka se umocňovat nebude, ale ta devítka ano.
Takže s 13 vůbec nic nedělám a 9 na druhou je 81. 13 81. Tak a obdobně je to tady u toho příkladu. Ta mocnina, ta dvojka pasuje, patří k té trojce, k té čtyřce už nikoli. Takže 3 na druhou je 3 krát 3, což je 9. A ta čtyřka, to se jenom opisuje, jo? Tak, opět 9 čtvrtin bychom mohli ještě upravit na 2 celky a 1 polovinu. Ježiš, čtvrtinu, nevím, kam koukám už. Tak co? Tak, to je konec. V případě dotazů mi můžete napsat na e-mail kasakpeter@gmail.com. Tak, mějte se hezky a snad vám to pomohlo.